Dnešní Eklbox bude vyloženě artově laděnej, protože vám představím českého výtvarníka Romana Řeháka, autora různých obrazů a koláží, který jsou nejen úplně psycho, ale jsou i dělaný pro celou řadu známých lidí. Touhle výjimečnou formou už Roman zvětšnil spousty velikánů umění, jako je třeba Karel Gott, Mekyš Birka, Jan Tříska, Miloš Forman, Jan Saudek a spousty dalších. Navíc z jeho obrazu se raduje třeba i takovej hollywoodský herec Pierce Brosnan nebo zpěvačka LP. Možná si říkáte OK, tak umělců, který dělají obrazy, je spousta a Roman je jedním z nich. No, jak se to vezme? Roman totiž všechny svoje obrazy dělá, a teď si podržte klobouky, na displeji svýho mobilního telefonu. Předpokládám, že si, Romane, asi jedinej v Čechách, ne? Nebo znáš někoho, kdo dělá něco podobného jako ty? V Čechách jako TMBK třeba, že jo? No a tak to je spíš už taková jako sranda, že jo? To už je taková jako, že jo? Sranda, ale je to koláž, že jo? Jako je. Já jsem tímhletím začínal. Vlastně tímhletím, že jsem měnil hlavičky u tělíček a to a bojoval jsem s tím, že jsem neměl střižnu a to a ono to vypadalo okousaně a tím jsem prostě začínal. Díky tomu jsem se vlastně dostal až k tomu, že jsem začal do toho dávat i trochu sebe. Takže od srandy až po vážnou věc, od monitoru až k mobilu. Kdy jsi vlastně začal dělat vyloženě s mobilem? Podle mýho to bylo někdy kolem roku 2015 nebo takhle nějak a strašně mi kamarádi nadávali, že jsem furt na mobilu, že se s nima nebavím. No tak to je jasný, nedá se vymýšlet nový umělecký styl, řešit technické výzvy mobilu a bavit se u toho s kámošema, že jo? Jsem šel úplně do něčeho nového, pomáhal mi Jakub Pludvík, s tím jsme bojovali, on se snažil přefocovat to, co já jsem udělal, tak přes tablet to přefocovat, aby jsme tomu dali data. Já jsem dělal jednu dobu i na tabletu, ale pak jsem si řekl, že prostě chci zachovat to, že to je všechno dělané jenom tím mobilem. Takže já jsem začal na nějaký 5, dneska mám nějakou 7+, ale i v té 5 prostě to si jenom takhle zvětšíš těma prstíčkama a bojuješ víc. Kolik máš třeba uložených telefonů aplikací na to, když to maluje? Těch aplikací tam mám uložených spoustu, jako spoustu lidí mě žádá o ty aplikace a to, ale nejdůležitější aplikace je tady tohle. Studoval jsi vlastně nějakou uměleckou školu? Ne, nestudoval, akorát jsem pocákal učiteli na základní škole plášť ingoustem, takhle přes prst. A pak jsem za to dostal 2 schování. To byly mý počátky umění. Úplně mě napadá, jestli Romanovi při takhle intenzivním používání mobilu náhodou nedochází baterka. Furt mi dochází baterka, jsem z toho úplně nešťastný a nejhorší je, že jsem třeba línej a ten telefon si dám večer u postele a vím, že mám třeba 15% a pak druhý den honím, kde to různě nabiju. Romane, ještě taková jedna intimní otázečka. Kolik hodin teda ty vlastně strávíš na tom mobilu? Podívej se na tu aplikaci, tady ta nám to řekne, víš, za tebe. Kolik hodin si dneska strávil už na tom mobilu schválně? Čas obrazovky? 5 hodin 40 minut. Ty jo. Tak to je pěkný. To není tak hrozný. Na to, že je 5 odpoledne. No tak zase to ale umíš, no. Rozumím tomu. Děkuju. No tak nám konečně někdo ukázal, že z čumění do mobilu může vzniknout i něco, co je doopravdy cool. Další kolonka odškrtnutá a adios v dalším Eklboxu.